Fotbal Praha. Podcast, ve kterém spovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Kubu Záhoře, hráče Aritmy B, nováčka pražského přeboru, tak děkuji, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Kdy vás poprvé napadlo, že v téhle sezóně nebo v té minulé sezóně budete bojovat o postup? No, nás to vlastně napadlo až uh, po podzimu, když jsme měli 34 bodů. Takže jsme byli druhý o dva body za kbelama. A přišlo za náma vedení, že vlastně, když už je tam taková šance, že bychom mohli postoupit, tak, takže bychom ji měli jako využít. A, a od té doby vlastně jsme se na to nějak připravovali. Jo. Cítil jsi o té době nějaký větší tlak, nebo naopak si měl tu radost, že jako vám věří a že do toho půjdete? No, určitě tam bylo obojí, protože tlak, tak určitě se zvýšil a vlastně nám to i podle mě vlezlo do hlavy, že jsme jakoby pak byli nervóznější z těch zápasů, ale, ale určitě jsme to s klukama chtěli zvládnout a, a vykopat vlastně ten přebor. No. No a jak to jaro probíhalo? Když říkáš, že jste byli i nervózní, tak byly tam chvíle, kdy se vám to spíš zdalovalo a říkali jste, to takhle ne? Určitě, určitě. My jsme na začátku vlastně prohráli hned první zápas. Teďka myslím, že to bylo s uhelnýma skladama. Mm. A vlastně se nám vůbec nedařilo v koncovce. A vlastně úplný opak od toho podzimu. Takže... No a řekli jste si třeba, hele, tak pojďme přestat my se na postup, prostě pojďme hrát tu naší hru, nebo jak, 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 jaká tam nastala změna? Jo, vlastně po, po tom, co jsme prohráli s Raptorama, tak e, trenér za náma přišel a říkal nám, ať si hlavně ten fotbal začneme užívat a že ať jako nemyslíme na, na žádný postup a ať začneme hrát tak, jak jsme hráli předtím, hlavně pro, pro zábavu. A vlastně to mělo ten opačný efekt, že jsme, že jsme začali hrát dobře, porazili jsme kopaninu a začalo zase, zase nabírat ten správný směr. A pro tohle tebe největší soupeři v boji o tu baráž, o postup asi k Beli, jasný, a o tu baráž o to druhé místo? No, o to druhý místo tam vlastně byl docela jako zajímavý souboj, ale pak, pak největší adepti na, ten, na tu baráž byli Raptoři. Ale ty začali pak taky z ničeho nic ztrácet, takže jsme se na ně dotáhli a vlastně se to všechno rozhodlo v tom posledním kole. Je pro tohle pro tebe tvůj největší fotbalový úspěch? Jo, dá se to tak říct určitě. Od Raptorů se nečekalo, že začnou ztrácet body. To znamená, ukázalo vám tele sezona, že nikdy není nic ztracený, že opravdu se může stát cokoliv v tom fotbale. Jo, jo, určitě. Tak vlastně my jsme ji ukázali Raptorům, že taky se to dá hodně <sík> bodů ztratit a vlastně oni pak taky na nás navázali, začali hodně ztrácet. No. Jaká byla ta sezona z tvého pohledu, kdy se cítil třeba nejlíp v té sezóny, jestli jsi měl nějaký i svoje krize? Určitě ty, ty první zápasy toho jara, tak tam, tam byla velká krize, ale Potom, co jsme porazili právě tu kopaninu, tak, tak všichni jsme jakoby fotbalově začali jako růst a začali jsme si víc věřit a od té doby jako se to začalo hodně zvedat. Do baráže jste šli možná jako mírný favoriti, díky tomu, že máte ten A tým, tak jak, jak se připravoval váš tým na tu baráž, věděli jste, jestli vás někdo posílí, neposílí, jak se tohle komunikovalo v klubu? Tak, od začátku jsme věděli, že nám přijdou nějaký posily, protože je přece jenom jsme dost mladý tým, takže jsme potřebovali nějaký zkušenosti a nějakou kvalitu. Takže to jsme od začátku věděli, že přijdou, přijdou kluci Sáčka, vlastně přišel Golman, mm -hmm. středák a hroťák. A ta příprava byla tak, že normálně byl předzápasový trénink a akorát jediná změna byla, že se k nám přidal právě trenér Ačka. na rovinu. jak to vnímali ty kluci, kteří třeba seděli kvůli, tomu, kvůli těm hráčům sáčka? Jo, tak samozřejmě kluci chtěli hrát, ale vlastně jako by ustoupili pro dobro toho týmu, takže vzali to dobře, přišli nám fandit, přinesli občerstvení, takže, takže jako my máme partu dobrou, takže, takže, tam, tam se to zvládlo jako tímhle směrem v pohodě každý, kdo se věnuje fotbalu, pochopí tenhle krok, že jste tam měli přesně tu osu týmu, z toho A týmu, včetně trenéra, který se zapojoval. Přesto ty hlasy byly i negativní, že jste si posílili a tak dále. Setkali jste se s tím i v tom dvojzápase, že někdo na tohle narážel? Vlastně jako já jako hráč jsem se s tím nesetkal. Vím, že jako uh, trenér už mě si zastiskl, <laughs> ale, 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 jako hráči jsme se s tím jako nesetkali, že, že by, že by to bylo nefér nebo něco takového. Jak pro tebe byla ta baráž herně, zápasově? Byly to opravdu ty top zápasy? Jo, určitě vlastně ten zápas měl úplně, úplně jinou kvalitu a, a přišlo i víc fanoušků, takže to pro nás taky byla novinka. Na, na, na tu h třídu tolik lidí nechodí, ale e, myslím si, že jsme to zvládli dobře. Ten domácí zápas asi ovšem rozhodl, ten výsledek byl jednoznačný. E, byl si nervózní, když si nastupovala přesně, ta vaše tribuna byla téměř plná? Byl jsem nervózní a myslím, že to na mě bylo i dost v prvních pět minut, jsem hned udělal faul, dostal jsem žlutou kartu, takže jako potřeboval jsem se sklidnit, bylo to hodně, byl jsem hodně namotivovaný a fakt jsem ten zápas chtěl zvládnout. A pak se to jako sklidnilo, pak pak jsme proměnili nějaký ty šance a už to vypadalo dobře, takže vlastně se náš ten výkon, výkon jako by ustálil. A už, už, to vypadalo na dobré cestě. Když se ti nepovede takhle začátek zápasu, trenér je ten, který tě uklidní, nebo tě naopak seřuje, nebo ty potřebuješ jenom se sebou sám mluvit? No, my jsme v tu chvíli měli na, na, na střídačce tři trenéři, takže, takže viděl jsem jakoby i, i, tu naštvanost, ale i to uklidňování a hlavně si to musím já srovnat v hlavě, že, že se musím uklidnit a abych jako předvedl dobrý výkon. Tak nikoho nezačali rozsvičovat, to by bylo asi horší, ne? No, naštěstí ne, no. No, Jako trochu jsem se toho obával, protože to bylo jako ten, ten start ode mě nebyl, nebyl vůbec dobrý, ale, ale pak si myslím, že jsem jako ukázal, že, že do té sestavy patřím. Když jsem se ptal vedení klubu, koho mi sem doporučej za Arytmu B podcastu, protože jako nováčka jsme vás chtěli představit, zvolili tebe. Jsi třeba i pišnej na to, jakou, jaký postavní teď v Arytmě máš, že třeba i tebe zvolej, aby si sem šel jako zástupce klubu. Jo, určitě mě to potěšilo. A ty si končil jako kapitán, ale přitom si jako kapitán nezačínal tu sezónu, tak co se přesně stalo vlastně? On vlastně v zápase proti, proti Radotínu se náš kapitán zranil a od té doby jsem dostal pásku já a asi, asi se trenerovi líbilo, <laughs> jak, jak jí jako nosím jak, jak s ní hraju. Jak <laughs> <takže>, sluší. <laughs> jo, jo, jo takže, takže a pak už mi zůstala. No. I když se vrátil vlastně pravopatný kapitán? No, ten se vlastně nevrátil do té doby, tý, ten, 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 ještě ani s náma teď nezačal přípravu, ten, ten pořád dolečuje zranění. No. A jak to bude teda v nový sezóně s kapitánskou páskou? trenér oznámil, že o tom budeme hlasovat, takže to hlasování proběhne asi po, po zápasu, teďka máme přípravný s rakovníkem, takže... A jaký cedí šance na obhajobu pásky teda? <laughs> no, mám, přišli nějaký noví kluci, takže jsou, jsou, jsou starší, jsou zkušenější, mm -hmm. takže klidně bych pásku přenechal jim. Podcast Fotbal Praha. Jakým způsobem ten tým se změnil do přípravy, protože příprava už vám běží, tak přece bude teda přebor, tak uh, jsou tam velké změny? No, úplně změny bych neřekl, přišli nějaký mladší kluci z dorostu mm -hmm. a vlastně se k nám i připojili kluci, kluci z Ačka někteří ale vlastně furt je to ten jako stejný základní jako kámen toho týmu. Jste řešili nějaký třeba cíle do té nové sezóny, jak byste chtěli? Bavili jsme se o tom s trenérem a vlastně chtěli bychom ukázat, že jako do té soutěže patříme a být v té horní polovině tabulky. No. O pražském přeboru se hodně mluví, píše, hlavně i díky fotbal Praha, vlastně i tady v podcastu to hodně řešíme, tak těšíte se i na tu medializaci, že přece jen to už je soutěž, o který se hodně píše? určitě hlavně se těším na to, že vlastně zápasy jsou natáčený, takže, takže se můžu zpětně podívat jako na svůj výkon a jak jsme hráli s klukama. Bavili jsme se o tom na začátku, než jsme natáčeli, že máte blíž teď díky tomu, tomu A týmu, protože to už je přece rozdíl jediný soutěže. Cítíš to tak, že opravdu teď jste jako každý máte tu chuť a dostat se do toho Ačka? kluci to asi mají někteří jinak, ale já určitě, určitě mám chuť se posunout a, a zlepšovat se, a, takže bych se chtěl posunout do toho, do toho, Ačka. Jak vůbec národně funguje to souzení A a B tým? Trénujete kvůli tomu třeba občas na umělce nebo se šerujete hřiště? Máte tréninky v jiný dny? Tréninky máme ve stejný dny, ale jiný hodiny. A když zrovna se to tak sejde, že, že máme ve stejný čas, tak samozřejmě Ačko má přednost na trávu, ale, ale, není to určitě kvůli Ačku, že bychom chodili na umělku, je to spíš z toho důvodu, že třeba se tam o víkendu hrajou zápasy hmm. a přece jenom je, máme jenom jednu trávu, takže, takže tak. A jak tam funguje třeba to, že trenér Ačka mluví i s klukama z Bčka, aby cítili tu šanci k tomu posunu, funguje to tam hodně, tady to je nějaká hierarchie určitě jsme se někteří kluci s trenérem Ačka bavili právě po té baráži a, a, říkal, že vlastně díky tomu, že ta letní příprava je dost krátká a právě se postoupilo, tak, tak nás ještě v tom Bčku nechal, ale bavili jsme se o tom, že tam budou nějaké příležitosti, nějaké tréninky, který s nimi budeme moc chodit a tak. Když máme tvoje cíle, tak je ten tvůj cíl třeba dokončit tuhle sezónu v tom A týmu a do budoucna třeba se dostat ještě někam vejš? No, teď hlavně myslím jako na ten B tým, aby jsme, aby jsme předvedli dobrý výkon v, v tom přeboru, ale chtěl bych se určitě posunout do toho Ačka. A celkově třeba, vím, že studuješ vysokou školu, máš třeba vize se zkusit vyšší soutěže v tom fotbale? No vlastně nevím, jestli je to vůbec možné, jako už takhle ty tréninky máme tři týdně, hmm. takže, takže, se to s tou školou jako špatně stíhá, ale jako do té divize bych se chtěl podívat. Podcast Fotbal Praha. Začínal jsi s Rolem v Rostokách. Myslím, že ve 13 letech si přešel do Aritmy. Proč vlastně si přešel jak velký skok to byl? Byl to velký skok, protože vlastně v Rostokách nebyli starší žáci, takže já jsem chtěl jít za klukama jakoby ve stejném mm -hmm. věku. A Teď si teda nespomínám, co jsme hráli v Rostokách za soutěž, <laughs> ale nárytně se hrála uh, divize žáků, takže to byl velký skok. A vlastně jsem měl štěstí, protože tam začínali noví trenéři, takže, takže, takže jsem se hnedka mohl ukázat a vlastně jsem si probojil. Nebyl tam ta, ten základní kámen, takže, takže, takže jsem se mohl hned ukázat a dostal jsem příležitost hnedka. Předpokládám, že v roztokách si zá patřil k základním kamenům, teď taky říká, že vlastně hned si do toho skočil a třeba i do základu. Měl jsi nějaký období, kdy byla taková ta krize, Ale teď nehraju 5-6 zápasů, tyjo, mám na to a tak dále? Určitě, určitě. Tam přišlo zranění a, mhm. a když jsem se vrátil do tréninku, tak už mě jakoby nahradil spoluhráč a dařilo se mu. Takže, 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 takže trenér do toho nechtěl šáhat, do té obrany se tolik nešáhá, když se jí daří. Jasně. A a bál jsem se, že, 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 bude těžký se vrátit vlastně do základní a kdy to bylo? Stavy. To bylo v mladším dorostu. Hmm. A jak se to teda změnilo? Jak to trvalo? No, trvalo to, no ta, ta půl, jedna půlka sezóny, ta, ta, byla náročná, ale vlastně pak, pak na tréninku jsem si ukázal o to, že prostě o, to, o, ten, o ten, základ stojím a, a, že na to mám. Když odbočím od fotbalu, ty studuješ ČVUT, tak jakým směrem je to táhne teda mimo hřiště? No, tak studuju stavební inženýrství, hmm. takže, takže určitě tímhle tím směrem. To znamená, že jednou budeš stavař nebo budeš spíš jako nějaký inženýr, architekt, to bude jaký směr? Bude to stavař, hmm. vlastně chtěl bych potom studovat pozemní stavby a to, to není to není architekt, inženýr, no. to, je, to, je, to je pouze inženýr. A kdy jsi na tohle přišel, že tohle bude ten směr, jako, který tě láká? vlastně s klukama na střední jsme mm -hmm. studovali vlastně technický liceum a spousta z nich šlo stejným směrem a mě to taky od začátku jako lákalo, takže, takže jsme šli společně a teď tam, teď tam spolu no. Jak jsi daleko? teď jsem ukončil první, první ročník. A jaký no? to bylo, že ten skok ze střední na výšku je asi docela zásadní? Jo, bylo to náročný, ale, ale, nakonec jsme to všichni zvládli i s kamarádama, takže, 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 jsme spokojeni. A rodiče, ty jsou hodně nastavený na tu školu a jako občas vynecháš trény kvůli tomu, nebo jak to máš? A rodiče mi úplně do školy už, už nemluví, ale, ale dřív určitě táta preferoval, jako abych, abych i jako chodil do školy a spíš škola než trénink, ale on vlastně mě i trénoval, když jsem byl mladý, takže, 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 to bylo takový jako v ruku v ruce. A pořád se věnuje trénování jako v Rostokách? Nebo... E, ne, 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 on pak, on pak skončil, on to nestíhal kvůli práci. A jaký to bylo, když si trénoval táta? To je no, je to... náročný. <laughs> vlastně pro mě trénink nekončil tím, že, Jasně. že jsme šli ze hřiště, ale bylo tam jako i, i potom nebo po zápase cesty domů, no. Takže se to hodně probírali a jak, ty, jak jsi vnímal třeba tu kritiku, jako dokážeš to vzít jako objektivně, nebo jsi spíš takový, že ti to naštve? Teď už, teď už jo, ale když jsem byl mladší, tak, tak to pro mě bylo náročný, ale vlastně, vlastně mě to naučilo, že jsem se chtěl furt zlepšovat a vlastně odcházet z toho hřiště s tím, že jsem spokojený s tím výkonem. platí to tak, že když je trénuje táta, že musíš přece jen být fous lepší než ty ostatní, protože na tebe je prostě přísnější. Určitě, určitě to tak je. Dneska se chodí koukat, fandíti, Jo, chodí se koukat vlastně, už do toho tolik nemluví, ale, ale chodí se koukat fandí, no, když může. A cesta domů teda je jako trošku jako sepsaný seznam, co jsme udělat líp? <laughs> Cesty domů už máme zvlášť, ale, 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 určitě doma se o tom pobavíme, ale já i rád slyším, jakoby, co, co, mi k tomu má říct, on to přece jenom vidí z té tribuny jinak než já na tom řišti, takže, že rád si to poslechnu. Když vememe tu nejbližší sezónu, co tě teď čeká, máš tam nějaký osobní cíle, třeba jako, že to bude 30 zápasů v základu, nějaký gól nebo nějaký osobní cíle v tomhle směru? <laughs> určitě bych chtěl přidat víc gólů, já jsem vlastně minulý sezóně dal jenom jeden mm. v té baráži, takže určitě, určitě bych chtěl týmu pomoct. Samozřejmě s tím, že se jí prosadím gólově a podehrát co, nej, co nejvíc zápasů. No. V jakých situacích jsi nejsilnější teda při standardkách? <laughs> ne, ne, já určitě jsem nejsilnější, asi v rychlosti bych řek, hmm. a, a v centru ze strany, no. Já spíš na, hro, na goly góly nahrávám, než že bych je dával. Ale necháváš se do důležitých chvil, kdy si dal až baráži gól, tak to je Jo, jo, povedlo se to. Podcast Fotbal Praha je nějaký soupeř, na kterého se vyloženě těšíš, protože v, rámci Prahy už ty týmy znáš, víš, co vás tam čeká? Hmm, tak určitě zajímavý zápas bude proti Střešovicím. Hmm, derby. No, a jako těším se na všechny zápasy. Asi už Němec nakonec zůstala v přeboru, takže ten zápas taky bude zajímavý, vyhřek. Co tomu vůbec říkáš tady tomu, že vlastně jste je porazili a vyřadili a oni vlastně ty soutěži zůstávají? No a překvapilo mě to, já jsem vlastně byl nadovolený a dozvěděl jsem se to a říkal jsem si, že to bude asi zajímavý zápas, ale těším se na něj určitě. Byly tam velké emoce, když jste proti sobě hráli, hlavně třeba je ta odeta u nich, ta u nich, my už jsme spíš jakoby to chtěli uklidnit a jenom si pojistit ten postup, ale emoce tam určitě byly, protože nás dřív trénoval v dorostu trenér vse, trenér Svoboda a vlastně takže jsme mu chtěli ukázat, že, že, že na to máme, no, že jsme se posunuli od té doby, co nás trénoval. Bylo tam nějaký hecování třeba i mezi sebou, nebo jak, jak jste fungovali jako s ním, nebo vůbec žádný kontakt a nebyl? No, bavili jsme se, ale jako žádný hecování vlastně. My jsme měli jako dobrý vztah, takže, takže nic v tomhle směru, že by jsme se hecovali nebo něco soubojů v holu, i karet v tom dvou bylo dost. Vlastně i ty si se po to podepsal, i tím zákrokem, tak byl to už takový ten jako víc chlapský fotbal, víc ten soubojový, co vás třeba čeká v tom přeboru? Bylo to hodně soubojový, no a vlastně mě to i překvapilo, že že od začátku do toho oba dva týmy šly dost tvrdě, hmm. ale bylo, bylo to určitě potřeba, protože v tom chlapském fotbale už je to normální, takže je něco, co by si, když se vrátíme ještě k té škole, dělal, kdyby to nebyl fotbal? Co by si by se věnoval jinému sportu, nebo si i něco dělal jiný sport třeba? Dělal jsem volejbal, mm -hmm. ale, ale, vlastně kvůli fotbalu jsem na něj přestal mít čas. A hlavně taky nemám úplně ty proporce, Nej, nejsem tak vysoký, takže, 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 jsem se pak začal soustředit hlavně na ten fotbal. Jestli jsi věnoval obojímu jeden čas a pak musel přijít volba? Musela přijít volba, no, protože hlavně jsem pak přešel na tu arytmu a tam začalo být víc tréninku a už jsem, už jsem, už jsem nestíhal v obojí, takže jsem musel jedno, jedno opustit. No nic jiného, že by si koušeli jiný nebo nějaký, nějaký, umění, nic takového. Já se na nástroj jako malý, tak proto se radši ptám. <laughs> umění, umění, vůbec ne, na, to, na to nejsem vůbec šikovný, ale sportu jsem dělal jako by víc, dělal jsem atletiku, hrál jsem florbal, ale to bylo, když jsem byl menší, pak, pak jsem se hlavně soustředil na ten fotbal, protože ten mě bavil nejvíc, hrál ho starší brácha, a, takže tam, tam tím směrem jsem určitě chtěl jako pokračovat. No. Jste sportovní rodina, brácha přesně taky, taky se tomu věnoval hodně, tak opravdu tě o to vedli rodiče, hlavně od první chvíle na ty různé sporty, aby si to zkusil. Jo, určitě, určitě. Táta nás od malička vedl tím sportovním směrem, takže chtěl, aby jsme uměli toho co nejvíc, aby jsme dokázali všude si něco zahrát nebo připojit se do party. Takže. A výběr sportu byl na tobě? Nechal to na mě, ale vlastně tím, že brácha hrál fotbal, tak já jsem, já jsem chtěl taky. Takže. Znamená asi, že ten fotbal si začal hrát mnohem dřív, než si nastoupil do Rostock s bráchou na zahradě nebo někde venku. Tak ta rivalita mezi váma byla od začátku? Jo, mezi mnou a bráchou rivalita je někdy teďka, ale, ale uh, já jsem vlastně začal hrát, když, se, když jsem byl hodně malý, asi v pěti nebo v šesti hmm. jsem, jsem, jsem šel jako na první trénink a. Pak jsem i s bráchou jako chvíli hrál, protože v těch rostokách. No, tam, tam ty kategorie nebyly tolik rozdělený. A vlastně mi ve spoustě jako směrech pomohl s tím fotbalem. Jak je na tom teď teda po fotbalové stránce? No, brácha si, si dva roky dozadu přetrhal kolení mm -hmm. vazy. A takže teďka už hraje jenom za rostoky, za běčko pro zábavu. No. Takže i on se stal takovým tvým fanouškem, že občas se objeví na rytmě. No, my jsme právě teďka v té první a třídě měli zápasy hlavně v neděli a v Rostoky v Bčko taky, takže, většená. takže jsme neměli moc času jako se na sebe chodit dívat, ale doufám, že teďka, když budeme hrát soboty, takže že přijde zafandit. A on, i ti dává pořád tu zpětnou vazbu, že to byl ten takový ten tvůj první průvodce tím fotbalem. Mm, teď, už, teď, už, teď už ne, teď už spíš já dávám zpětnou vazbu jemu, <laughs> takže jako, asi, asi se mu to moc nelíbí, ale, ale, ale ustoupím jenom. Něký post hraje? Teda oni hrajou jako třetí třídu, nebo co hrajou? Jo, přesně tak, hrajou třetí třídu a brácha, brácha taky hraje pravýho beka, teďka ho posunuli na stopera v týdle, v týdle sezóně, ale, ale jinak, jinak hraje beka. A jednou se potkáte teda spolu v jednom drezu. Ty jo, to nevím. Že by ukončení Vídím. kariéry bylo v Rostokách, kde jinde. Tak je to, je to určitě možný, je to určitě možnost. Já děkuji, že jsi přišel opřeju teda hlavně, aby teda vám ta sezona vyšla tak, jak si přejete, aby ty si nakouk třeba i do toho divizního Ačka, splnil si ten cen a děkuju. Já děkuju. Podcast Fotbal Praha.